Technologické centrum Hradec Králové ve spolupráci s Hradeckým infocentrem uspořádalo 29. srpna neobyčejnou snídani s kardiochirurgem Janem Pirkem. Moje cesta ke kardiochirurgii by nezačala, kdyby můj pradědeček, který už byl taky doktor, si vzal prababičku. Takže se mohl narodit můj dědeček, který byl taky doktor. V horním patře probíhá už náš oblíbený produkt, který pořádáme společně s technologickým centrem, a je to snídaně Brain and Breakfast. Ta už slaví teďka roční výročí. Je to pravidelně téměř vždycky ve čtvrtek jednou za měsíc. Prakticky to znamená, že host tentokrát kardiochirurg Jan Pirk je v Praze, odkud se online přenosem jeho povídání přenáší do mnoha míst Česka. Diváci mohou také operativně posílat elektronicky dotazy a přitom všem se v poklidu nasnídat. Idea těchto snídaní vznikla už v roce 2012. Snídaně probíhá jednou měsíčně a po celém Česku i Slovensku ji současně sledují tisíce lidí.